V tomto vysílání si připomeneme kulturu v Brušperku ještě před prázdninama, navštívili jsme jeden z největších spolků ve městě Klub seniorů a pokud hledáte program pro vás a vaše děti, tak připomínáme, že při letošní Retro 50 se škola otevřela novou naučnou stezku. Krásné tóny se nesly v Brušperku při jarním koncertě a proč se nazýval jarní a ne letní, když probíhal v létě, se za chvíli dozvíte. Jarní koncert je oficiálně nazván, ovšem jedná se o vlastně letní koncert, protože tady naše paní sbormistrině Hanka měla úraz, tak jsme ho museli posunout, takže jsme ho přejmenovali na letní. Takže z tohoto důvodu máme letos letní koncert. Je to ale tradiční koncert už po několika let, a tak jsme museli ho teda posunout o nějaký týden později. Ten koncert bývá tradičně 8. května, ale to pro mě bylo ještě nemožné, abych to oddirigovala. Utrhla jsem si achilovku a já jsem nemohla na tu notenoze vůbec stát ještě. Kromě toho jarního koncertu, který bývá vždycky 8. května, ale to je teda v červnu, tak vystupujeme tradičně na vánočním koncertě v Brušperku, na festivalu Lašské městečko, který tady bývá v Brušperku na náměstí a v kostele na začátku května. A můžou nás vidět na festivalu Poutří Františka Liska, tady ve Staré Vsi anebo v Jistebníku. Vystupujeme i mimo Brušperk a například letos budeme vystupovat na Klimkovickém podzimu v říjnu, takovým malý festival, který tam dělají, moc se na to těšíme. No a tradičně vystupujeme taky v Praze na anuetních zpěvech, tak to 2 roky a je to tam moc fajn, protože je tam obrovské publikum a máme tam obvykle velký zpěch. No a jinak v okolích na různých akcích, festivalech nebo kulturních akcích, které okolní obce pořádají. Momentálně máme 30 členů a jsou to teda většinou lidé z Brušperka, ale také z okolí, z Krmelína hodně nebo ze Staré Vsi, takže většinou tady z okolí nebo z Frýdkova Ostravy. Máme i přespolní ze Svědnova, ze Staré Běle. Dneska jsme přivítali na našem koncertě sbor z Frýdku Místku, tady je to sbor Katena, s kterým jsme vystupovali už několikrát na různých akcích a letos teda přijeli oni k nám na náš jarní koncert v létě. Máme člena, který zpívá v obou, nebo dva členy. Vlastně, kteří zpívají v obou těch sborech, takže je, tak jako potkáváme se častěji. Určitě rádi přivítáme nové členy, zejména tenory, ale i samozřejmě jiné hlasové skupiny, nadšence pro sborový zpěv. Město nás zve na některé samozřejmě festivaly nebo akce, které tady se pořádají a hlavně je to náš hlavní sponzor, protože nás financuje, takže spolupráce je myslím velice dobrá. Na té kratší trase jsou vlastně umístěny takové informační cedule, tvoří školní naučnou stezku a kromě nějaké anotace, která se vztahuje k tomu danému místu, je tam ještě odkaz přes QR kód na další online materiály a to všechno dělali vlastně děti ve třídě se svými učiteli. Ta stezka zůstává na místě, takže je trvalá a uvidíme v nějaké další době, jestli se ještě místa rozšíří, předpokládám, že asi ano. QR kódy zůstanou i po konání dnešního pochodu. Tak si můžete udělat třeba procházku s rodiči a kamarády. Já jenom ještě Káju doplním, že na této trase, 10-kilometrové trase, bylo rozmístěno celkem 24 informačních cedulí s QR kódy. Cílem tohoto projektu je více vnímat každodenní svět kolem sebe. Dětem při projektu byl ponechán prostor pro tvůrčího ducha, rozvíjeli více digitální dovednosti a co je důležité, tak se děti učili plánovat a dodržovat termín. Podíváme se, jestli to funguje. Co se týká nějakých nákladů na vybudování téhle stezky, tak to jsou vlastně náklady minimální, protože o to jsme se podělili škola s městem. Jednalo se pouze o vyrobení těch cedulí a polepů. Jede tam něco?
Jedeme úsporně, protože všechno ostatní je online a to si řešíme v rámci školy. Má tato stezka nějaký start a cíl, anebo je možné se připojit kdekoliv? Stezka nemá start a cíl, je volně, kde se prostě člověk napojí. Ten smysl je i takový, že vlastně se to vztahuje k tomu místu, kde ta cedule je umístěna. A prostě kdokoliv, kdo do Brušperka přijede a půjde tím místem a prostě načte si údaje, tak něco zjistí o té lokalitě. My máme v plánu, že i to, co teď tam aktuálně je, se možná bude časem prostě měnit. Jo, je to online, takže cedulky zůstávají, QR kody zůstávají a my online si prostě budeme upravovat materiály. Původně v Brušperku, Marie. S kamerou jsme zavítali do Brušperského klubu seniorů a vybrali jsme si z jejich bohatého programu akci Kuželky v zahradě. Ráno bylo zrovna po dešti, to ale přítomné vůbec neodradilo a při hře plánovali společně nákupní zájezd do Polska. To je nákupní zájezd, jinak byl poznávací právě ty turčanské teplice, které byly v červnu. Jo, jo. To byl týdenní pobyt. Takže vy se scházíte vlastně každý týden. Je to tak nějak, že lidi si řeknou vždycky, co chtějí, anebo vy to nějak organizujete? Ne, to je nápad všech lidí dohromady. Takže vždycky někdo přijde s nějakým nápadem, domluvíte se a zrealizujete. Ano, máme i vycházky, měli jsme vycházku, jak bylo takové hodně počasí, jako hodně hřálo sluníčko. Skončili jsme na přehradě, šli jsme přes pastevník po té stezce, takže jako super akce. Kolik se vás tak schází? Na těch akcích? No. Na akcích se nás schází podle toho, jak kdy. Pokud je posezení a je to uvnitř, tak je nás tak od 40 do 50. Někdy méně podle toho, že jak je nějaká nemocnost nebo něco. No a jinak, když jsme měli opekaní parku tady na zahradě, městský úřad nám to pokosil, nachystali jsme si tady lavičky, slunečníky, veškeré posezení bylo nás 27. Nikomu se nechtělo domů ještě ve 14:08 večer. Takže to opravdu jsme byli spokojeni na vysost, když to tak vezmu. No. Takže jste dobrá parta. No, tak snažíme se, no, vzhledem k tomu, že to mám po paní Kubinovi dosti těžké, si myslím, protože ona už to měla všechno zaběhané, takže snažím se, aby prostě to tak nějak. No, aby to nějak fungovalo, tak abych to řekla, ale tak vzhledem k tomu, že mi pomáhají všichni, že jo. No a když jste zmínila paní Kubinovou, tak zúčastňuje se? No, sedí právě uvnitř. Sedí uvnitř, nešla hrát, protože ona chodí teď momentálně, zase má problémy zdravotní, chodí na kapačky, přijela manžel ji přivez, tak sedí uvnitř, na kafe se stavila. Jo, takže chodí mezi vás dále. Chodí. A odpočívá už teď? No, tak ona prakticky ještě ten zájezd na ten hostin s paní Najvirtovou pořádají. To dělá ještě ona? To dělá ještě ona, ano. Paní Cigánková převzala předsednictví po dlouholeté vůdkyni seniorů a myslíme si, že se funkce zhostňuje velmi dobře a určitě všichni potvrdí, že se v tomto ohledu nemusí vůbec podceňovat. Říkám na ty párky, to nás bylo tady 27. V nejbližší době nás čeká návštěvu plaveckého bazénu. Chceme vyzkoušet, bude to 10. srpna. Potom máme 23. srpna se zapisuje na zájezd na hostin pro zájemce a ten zájezd se uskuteční 31. srpna. Veškeré údaje budou na místní skřínce, na plakátech, takže si mají účastníci možnost všechno přečíst, co je třeba zařídit, anebo u koho se mají hlásit. Měli jsme opekaní párku před 14 dny, tady jsme seděli pod slunečníkama, krásně všechno připravené. Bylo nás 27. Tak 27 nás bylo na to opekaní párku. Vzhledem k tomu, že už tu nějaký patek tež jsem, tak už vím co a jak. Vy jste měli třeba krásnou tu výstavu vevnitř, jak jste dělali. Vlastně to byla vy, paní Najvirtová, paní Kubinová. Jo, to já jsem byla už součástí toho. No, oni mě tam tak vtáhli, protože paní Kubinová říkala, starej se, už je to tvoje parketa brzy, že? Takže
No, takže jsem tak a nějak. A byli jste se tam podívat nějak hromadně nebo jednotlivě tam chodili? Byli jsme se tam podívat. Jo. Hromadně jednotlivě tam chodili. Odezvy jsme měli v tom zpravodaji brušperském, že tam někdo třeba dal, že se mu to líbilo. Takže nepřišlo to vníveč, ta výstava? Určitě ne, určitě ne. Já si myslím, že lidi byli spokojeni, aspoň se podívali, co a jak. Svatováclavský hudební festival je největší mezinárodní festival duchovní a takzvané staré hudby v České republice. Tradičně více jak 30 koncerty oslavuje svátek svatého Václava, představující symbol české státnosti. Vás přivítám na dalším koncertu, který realizuje svatováclavský hudební festival. Jsem moc rád, že se po delší pauze se můžeme vrátit do toho krásného kostela. Umělci si mimo krásné prostory zdejšího kostela chválí i úžasnou akustiku. Tento koncert probíhá v rámci cyklu Hudební výlety, který se snaží mapovat celý Moravskoslezský kraj a putuje nejen po kostelích, ale taky historických památkách, jako jsou například zámky. Ale taky technických památkách, takže včera jsme hráli v muzeu Dolu Michal v Řetiskových šatnách a myslím, že to propojení historické hudby a industriálního prostoru byl naprosto úžasné. Já vám přeji příjemný poslech a užijte si společně s Benovicovým kvartetem dnešní koncert. Baví vás hudba? Vážná hudba? Takže jste ráda, že město dává prostor takovým akcím? No, to víte, že akorát účast by mohla být větší. Mám předplatné na Českou filharmonii už mnoho let. Bylo to v brušperském zpravodaji. Jo, takže sledujete brušperský zpravodaj? Ano, bylo tam, že v programu, že je tady koncert. Tak je to ostych. Lidi se často stydí se třeba zaregistrovat nebo se zavolat, myslí si, že to je složité, nebo neví přesně, jak to funguje, nebo bojí se, že někam je to auto odveze a potom může nedoveze zpátky, nebo jaký je ten řidič, jaké je to auto a tak dále, a tak dále, a tak dále. Na tohle se naráží poměrně pravidelně. To znamená, že opravdu, i když budete mít zase nějakou pozitivní zkušenost, budete vědět, jak to funguje a že to je jednoduché, tak zase je důležité tady tohle sdílet mezi lidi, aby případně nějaký ten stud z toho si to zařezal upadl, aby opravdu všichni pochopili, že na tom vůbec nic není. A případně se to funguje dobře, takže se to potom může i jednoduše využívat. Já tady mám jednu zkušenost, i když jsem teda nejela v tom autě, ale ze shodou okolností paní stala pod lékárnou, takže jsme se byli s kolegou podívat, to auto je fakt opravdu prostorné, nemusíte se bát, paní i ochotně pomohla vystoupit, nastoupit a dokonce myslím, že i ten kufr je docela prostorný, že skládací invalidní vozík tam úplně bez problémů potom vejde.